Krásný poledne, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího vlogísku. Dneska máme 27. to je jasný, ale v aktuální chvíli máme za 3 minuty 2 odpoledne a já jdu stříhat další vlogísky. Ať tam zase není ten skluz, pak se půjdu vrhnout na dodělání jednoho videa, půjdu natočit video, no na dnešek asi ne, dneska tam necháme ten stream, půjdu natočit další video s tím, že půjdu potom ještě uploadnout zbytek těch vlogísků, budu muset vyřešit to Norsko, že jo, kam letíme, měl jsem tam letět s Kari, ale víte, že jsme se rozešli, takže tam poletíme s Olim, bohužel budu muset kupovat znova letenky, což mi nedělá radost, ale tak co už, prostě za toho Olivandra to obětuju, s tím, že teda, abych pravdu řekl, teďka se necítím vůbec dobře, na jednu stranu spadl kámen ze srdce, na druhou stranu je mě to celý prostě líto, jak se to jako, že to zašlo prostě až sem, nevím, asi 15 minut zpátky jsme si s Kari řekli s Bohem, nevím, včera předevčírem tak nějak už vlastně ve čtvrtek jsem jako začal balit její věci, abychom se prostě oba posunuli dál po tomhle z tom rozpadu, protože prostě já jsem ublížil jí, ona ublížila mě a bylo prostě potřeba si dát jako definitivní s Bohem, takže ano, teďka mi není vůbec hezky, já to s váma tady jako nechci nějak řešit a filtrovat, ale když už je to ten můj videodeníček, víš co, každý den si tady s váma povídám a jako nevím popravdě, co si myslet, jo, protože jak jste si mohli jako všimnout z posledních pár dnů, tak se hodně jako měním teďka jako člověk, díky tomu jako vlastně jak ten vztah skončil, tak jsem si uvědomil spoustu věcí, které jsem dělal špatně a už nechci, aby se to opakovalo, vím, že ty věci nejdou odčinit a prostě jediný, co teďka můžu je retrospektivně jako analyzovat to, jaký jsem byl a zamezit tomu, abych takovej ještě někdy byl. Nebudu jako lhát, bude mi to šíleně chybět, byl to jako nejkrásnější rok a půl mýho života, ale prostě jak říkám, hele, posralo se to jak z mojí strany, tak z její strany, prostě tohle se v životě děje. Nebyl to můj první vztah a rozhodně ne ani poslední. Ale teďka to beru tak, že aspoň mám absolutně čas na to zamyslet se vlastně nad tím, kým teďka chci bejt, co se sebou musím udělat pro to, abych byl tím člověkem, kterým chci bejt. A hlavně mám teďka 24/7 čas na to se vám tady věnovat na YouTube. A samozřejmě do toho víc co, prostě předpokládám, že víc co nějakým způsobem nad tím budu truchlit, protože, jak říkám, jsem si vědomý těch svých chyb. To, že se to rozpadlo, a to je taková menší rada pro vás, dámy a pánové, já sám jsem si měl problém třeba první dva vztahy, ale je důležitá jedna věc. Já vím, že mě sleduje jako většina z vás, že jste mladší třeba 15 let a ještě jste třeba ani neměli vážný vztah. Ale taková menší rada do budoucna, pokud prostě budete s někým ve vztahu bude to suprový a najednou prostě to přestane klapat a rozejdete se, tak ať už je ten důvod jakýkoliv, ať už se rozjedete v dobrým nebo v tom úplně nejhorším, tak důležitý je nepředělávat potom ten vztah. Jo, že prostě dejme tomu, že by vás, váš partner, váš kluk nebo vaše holka, že by vás prostě podvedli, já nevím, jak to říct, aby... Dobře, dejme to, že teďka budu mluvit ke klukům a holky prostě domyslete si to akorát v jiným rodě. Pokud prostě tě holka podvede třeba i 20krát, ty vole, bude ti zahybat tam, tak nejdůležitější je, abys to prostě potom nespojoval jakoby s tím celým vztahem, jo. I kdyby ti prostě ta holka nebo ten kluk udělalo sebehnusnější věc, tak důležitý je tyhle dvě věci odlišit. Pokud ten vztah byl krásný a tahle ta situace je hnusná, tak to je samozřejmě v pořádku, ale co jsem já třeba zažil u toho prvního vztahu hnedka, je to, že ten vztah byl prostě pěkný, potom se to rozpadlo, že jo, a já jsem začal ten vztah jakoby upravovat. Na základě toho, jakým způsobem ten vztah skončil, tak jsem začal ten vztah vlastně ve své hlavě přetvářet a začal jsem si domýšlet věci, které nebyly pravda, začal jsem zveličovat nějaké věci, a vlastně teďka mám jakoby na ten první vztah vzpomínku takovou, jaký vlastně nebyl, protože jsem si to v ten moment celý vlastně překopal. Tak tohle je jedna rada pro vás. Prostě pokud se to takhle jakoby podělá, tak hlavně neslučujte tyhle dvě věci dohromady. Vzpomínejte na ten vztah takovej, jaký byl a snažte se prostě poučit a posunout z toho, jakým způsobem ten vztah skončil, proč skončil a prostě zamyslet se nad tím, jestli to je vaše vina, jestli to je to vina na obou stranách vždycky, to je samozřejmě jasný. Jo, nikdy nic není vina jednotlivce, to rozhodně ne. Ale samozřejmě
ty impulzy můžou být z jedné strany silnější a na tom je důležitý se prostě zamyslet a posunout se z toho dál. Já vím, že se mi to teďka snadno říká, abych pravdu řekl, já jsem z toho v hovnech, protože vím, že jsem to posral a do konce života mě to bude mrzet, ale prostě je na čase se posunout dál, ať už jako z toho vztahového hlediska nebo hlavně toho osobnostního, protože jak říkám, nechoval jsem se vůbec dobře a potřebuju na sobě zamakat, což dělám teďka aktivně. Mohli jste si všimnout, že prostě chodím teďka ven. Včera jsem taky byl koupit v obchoďáku tady. Došly mi papíry do tiskárny, takže jsem byl v papírnictví a tím, že včera byla sobota, tak to bylo jediný, který bylo otevřený. Jo, takže prostě snažím se, makám na sobě a doufám, že v následujících týdnech a měsících uvidíte na YouTube tu nejlepší jakoby verzi mě samotného. Přestaň. Dobře, necháme asi tyhle z těch klišé řečí, protože mě začaly vyskakovat slzy. Co budem, dámy a pánové, vážně tady před váma nechci brečet, ty vole. Ale na druhou stranu, hej, ty dayvlogy jsou můj videodeníček, takže i kdybych se tady před váma rozbulel, tak co s tím prostě. Tímhle s tím tady s váma zaznamenávám svůj život, ty hezký věci i ty ošklivý věci. A prostě je to tak, no, takže teďka je hlavní se z toho neposrat, jo. Je to prostě vyřešený, je to u konce. Ještě se teda tady stala jedna pohroma, jo, z nějakého důvodu prostě tato trubka byla vypadlá, takže jsem si tady natáčel pití a najednou brrr, takže si tady Kari ještě natočila poslední pití a najednou brrr, všude voda, ale snad už je to v pohodě, doufám, že to už nebude prosakovat. Je tady strašná ozvěna. Wow, I remember when I lost my mind. It was something so pleasant about that place. Even I'm motion and an echo. So much space. Je tam fakt hrozná ozvěna, protože jsou tady všechny ty krabice. A já to radši utnu, protože nechci, aby tenhle vlogísek měl půl hodiny. Hele, já jdu makat, jdu prostě dodělat ty dayvlogy, půjdu potom dodělat jedno videjko, půjdu natočit pro Blindbox jedno video. No a večer konečně Hello Neighbor stream. Konečně, zase. Prostě teďka, že jo, ty poslední 2-3 dny jsem si musel urovnat svoje hodnoty, jak to vnímám, že jo, a celkově se s tím vypořádat, ale teďka, když už jsme si prostě dali to finální s Bohem, naše životy jdou odlišnýma směrama a teďka se můžu zaměřit čistě na to, abych prostě se zlepšoval jak v osobním životě, tak v profesním, tak prostě teďka jedu grind, dámy a pánové, jdu prostě pro vás točit bambilion videí a jsme zpátky back on track.